jsem Aki a vítám vás do dalšího Robloxu s Fandou. Jus. A dneska tady máme opět oby, ale dneska opět hororový oby a teď už to vypadá dost divně. Máme tady náhled na první prostě probiznu našeho živýho SpongeBoba. Prej by tohle měly být SpongeBob a tam vidím pana našeho, ježiš, jak se jmenuje? Planktona. Planktona, ano. A očividně náš teda recept. Mělo by to být strašidelný, takže doufám, že někde zařvu. Už teďka to vypadá divně. A my jsme tady v tom v... křupavém krabovi. Jo, asi to má být křupavý krab. Jo, jo, a vidíš tady tohohle planktona, ten je fakt děsivý, ten nechutnej. Ty zuby má hrozný. Jo, jo. Ne, že ne. Teďka mi to připomíná takový to, jako on v nějakém tom dílu, jak dělá, se převlíkne za svoji jakoby babičku a ten krab se do ní zamiluje. Ježiši, ne. Jo, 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 jo. My se dostaneme očividně teda do kuchyně. SpongeBoba, kámo, tak ten je mega hnusnej. Ne, fuj. Ježiši. Mega hnusnej a bacha, ono se to točí. Říkat, prohlídneme si ho lidi, jo? Jinak, Maki, počítaj se tady smrti. Dobře, zkusím neumřít. No, já už jsem umřel dvakrát omylem, protože jsem omylem šlápnul do něčeho, co jsem neměl, víš? Dobře. Co se tle víš? Proč jsi skočil tam? Si udělám fotku, ne? Okej, dělej si fotku, Mimko, to bylo jenom auto. Cool. No počkej, jak mám vybrat správnou hranolku? Jaká to je? Jo, tam ta ne. Jo, ta jo. Ale musíš být rychlej. Ta holka na tom umřela. Tak ten prostřední. Ne, je to tam vlevo. Akorát musíš se chytit. Právě nám tady jezdí nějaký velký auta, Mia se probudila a štěká, jo, chápete to? Musíš být rychle, jakoby, protože tam asi byl nějaký něco, co vadilo jinak. Jak se máme dostat tamhle? Jo, aha, tady jsou koule. Přes ty bubliny, no. Jo, aha, oni takhle. Bej, tebou spěchám. Já tam nevidím. Dobrý. Ježišma, a můžeš mi říct, co tohoto je? Jako tohoto fakt někdo vaří z takovýhle hnusných věcí? Já ne, tak trošku mi to přijde jako zbytkáče, jo? No. A zkažený rečot. Fuj. Takový to, představte si, nevím, jestli máte doma zahrádku, nebo nemáte, to je jedno, jestli doma třeba pěstujete někdy rajčata, že teďka začínají hezky červenat, tak vzpomeňte si na takový to rajče, který už jako je hodně zralý a už začíná být takový jako hodně měkký, jo, ty jsou pěkně hnusný, ne, ani to nevychutnávejte, je to fakt měkký, jak na to ještě šáhnete, jak se vám tam probořejí ty prsty, no to je jedno, prostě hnusný rajče, tak přesně mi to připomnělo tohle rajče. No vůbec se nedivím, je to pěkný hnus. Jdem přežít tyhle ty krvelační? Jože, očividně mám první smrt. Teprve? Ty, já už mám 4. Co? Vidím. Ne. Dělal jsem to. Ježišmarja, ta podloha, no to je humač. Ne, že ne. Máme přeskákat tyhle ty burgery. Okej, okay. Neže ne, v gastronomii vy to třeba nevíte, když tam nepracujete, ale někdy taky byste našli dost divný věci. Jak to máš přeskočit? No má skoč na toho skoč? Víte, mega daleko. Jo, no to takhle, to. Někdy byste si taky říkali, co tam jako všechno najdete. A věřte tomu, musíte tam tolik takhle špíny není, ale je tam ta špína, píseň tokoliv, jo? Fakt nechutný. Z podlahy bych tam třeba taky nejedla. My jsme tady, to je ta jeho truhla s těma prašulema. Musíme najít klíč, abychom... Tady má useklý ruce. Tady je klíč. Fko, dobrý. Fko. Kde má useklý ruce? No, vidíš tady ty useklý ruce. Ježiš, a jo. Já to je nechutný sem. Teda. Co se stane, když to otevřem, no? Já nevím. Dovnitř? Otvírá se to. A jo, teleportne tě to. OK. Prašule, jo, my jsme takhle teďka v tom sejfu, jasný, neže ne, někdy v tom díle je zajímavý, že tam někdy má ty prašule a někdy tam má jenom ten recept, jinak teďka si jako říkám, dlouho jsme vendo neviděli SpongeBoba. Měli bychom to napravit. My nekoukáme moc na televizi, chápete? Jo, no. Takže jako bohužel SpongeBob učel mimo stranou. Ale co jsem tak viděla, když jsem teďka byla u ségry a jejího přítele,
Tak v televize se objevilo, řekněme, něco na způsob Ogiho a Škodíků. Ogi a Škodíci je to od stejné společnosti a je to s nějakým, nevím, krokodýlem, žralokem, mořskou panou s nějakým psem. Taky tam nemluví, ale bylo to celkem vtipný. Pejte, on se nehejbu, nebo když jakmile se hejbneš, tak už musíš rychle zdrhat, protože on se najednou tady objeví SpongeBob za náma a bude nás chtít tady dostat. Okay, takže, běžím. Jde na to. Běžím. To je divná hudba a pak se otoč. Je za tebou a běží. Já se otočím, až tam bude nějaká rovinka. A ne, že musím uhybat furt. Víte no co, jasně. Takže až tamhle možná... Tady se otočím. Jo, vidím, ale on je celkem daleko. No a jak divně běží, viď? Jo, to je pravda. Maky. No nic, do ničeho nesmíte narazit. Bohužel, moje chyba. My jsme, tak ještě počkej, jednou. Ale my jsme u SpongeBobova baráku. Mhm. A ten barák sepiáka je rozestavený, jak kdyby byl zničený. Jak kdyby byl zničený a nestěhuje se tam teprve? No ne, uvidíš sama, jak je to zničený. Okay. Je to fakt divný. Vlastně my jsme oběhli jenom ten krapsův obchod. Ježíš, a jo. Víš, divný. A to jak kdyby byl rozestavěný spíš, mi přijde. Co se budete půjde stěhovat? Možná jo, udělá největší chybu svého života. Ale to ještě neví. Svěčku tady. There is a button to open the door, go find it. Aha, ok, musíme najít nějaký button. Hej, za televizí není. Ježiš. Tady v tomhle tam někdo bydlí? SpongeBobe, ty prase. A to tady ještě nemá toho, když se tak vezme svýho... No, toho, Garyho. Garyho, ano, Garyho. Teďka no, někdy se, jsme, tady. Vlastně jo, někde, nevím, jsme viděli díl akorát, jak Gary odešel domů, protože mu SpongeBob nedal jídlo. A Gary si našel novou paničku, která chtěla sežrat. Nesmíme probudit Garyho. Ok, my jsme vevnitř, ale Garyho. VTF? Dobře, to by mě třeba nedapadlo. My jsme vevnitř Garyho. Samozřejmě je tady ten, má tady dokonce hračku, takovouhle tady mám taky, nebo někde tady v pokoji. Pak tady máme... Sakra. Na to právě neskákej. Jo, plechovky. Mhm, to jsou nějaký střívka. Bych řekla. Plechovkový. Jo. Plechovkový, ano, asi má rád pivo. Dokonce jsme tady byli na rybách a chytili jsme háčky na rybičku. Jo, háček. Háčky na rybičku vlastně. A ano, máme i kosti. Máme tohle i kosti tady. Kurňa, musím umírat furt. Nevím, máš zase nějakou smůlu na to, bych řekla. Celkem jo. Pamlsky tady dokonce máme. Opět rajčata, ano. Houby, tak to nejsou pamlsky, to jsou asi houby. A ano, opět jdeme do naší části, kterou máme všichni strašně moc rádi. Jo, a asi už můžu hádat, viď? Ano, ano, vždycky se tam objeví, vždycky. Ano. Takový to, jak chceš vylézt, viď? No. My jsme už na konci. Že konec? To už je konec, očividně. A můžeš mi tím pádem jako tady dát jako dohromady nějaký příběh, protože mi přijde, že žádný příběh to tím pádem nemá. Já nevím, škoda, vlastně nás tam naháněl teda SpongeBob, budiš, ale škoda, že nás nenaháněl tenhle ten mrňouc, to by se mi líbilo možná víc jako. Jo, no. A tady to vypadá jako, že se dostali jakože k tomu, k receptu. Gary ten vypadá jako, že za chvíli má pojít, jo, jako stářím. A vypadá, kdyby na něčem jel. Takže ten recept byl v Garym. A ten jsem tam neviděla, ale dobře. No on, jakoby ten recept tam držel teďko ten plankton a že jo, dostali jsme ho, víš? Jako já Jasně. Nevím, divný, jakový. Příběh, zkuste mi do komentářů napsat příběh tohoto oby. My jsme asi s Vendou moc až tak nepochopili, nebo nebyl tam tak očividný, jak je asi zamýšleli, což je trošku škoda, když to mělo být strašidelný, tak jsem očekávala, že tam bude něco strašidelného, ale zas tak strašidelný to nebylo, že jo? Takhle se Maky teďko tvářím po tom, co jsem zjistil, jaký bylo to obíčko. Ježišmarja, to je hrozný. Ok, no nic, nevadí. My si hodíme další videjka, vy mi napište do komentářů, co máte. Mějte se krásně a čus. Čus.